Táčíš? Jo, Dělej den. tak jo. 3, 2, 1. Ty tam nejdeš, já ti nevím. To bude se plakat, ty vole. No, protože já nevím, protože mě tam chcete skodit. Vy jste se na mě domluvili. Dobře, není plavka. Natáčím. Pojď. Ale fakt, ale... Ne, že mi tam chcete, Neboj. ale fakt ne, jo. Ne, tak. Já tě zabil! Nevíš, jak tak studená! Proud! Já tě rozkopu! Ty si stejně dělej, pojď! Nadni tu kameru. Jo, tady tak. Já čůrám! Hele, ona je teplá docela. Ale je. Mohl by začít psát, aby byla ještě teplejší. Já jdu. Ajča! Dopadem k tomu kmeni. Jsi posrán. Ten prout je silný jak svině. Já se mu nepoddám, já to dám! Ne! To nejde! Dobrý! Mně se tady líbí. Mám to vypnout? Nechceš?